Dobrý den, to jsem zase já. Prázdniny a období dovolených nám ještě nekončí, a tak se vám určitě bude hodit další novinka, kterou jsme udělali v zástupu. Nově si můžete jako zástupce nastavit, aby vám chodily notifikace za kolegu, který je na dovolené. Jak na to, se dozvíte tady pod videem. A rovnou si můžete přečíst něco víc o dalších novinkách v naší FIDU aplikaci.